Jdeme dolů z vrcholu. Ztracená dcera se nám našla. Háňa. Kurňa, člověk ji nechá půl dne o samotě. A už tam má chlapa. To by mě zajímalo, jak si pokecá teda, no. Kecá, to bude asi Čech. Kurňa, to bylo domluvený, ne, dopředu. Jim bylo králo. Pozor, nás zase natáčí. Mančaft, už se usmívá. Naposledy dneska. Nebo spávala s takhle lidi, něco s samou tu, ne? Tak to je. Teď jdeme tímto směrem. Se rozdělili Patrika a Lenka. Jdeme dopředu zajistit chatu. Chybí nám tak hodina k ní. Předpokládám, že za chvilku už tady bude vidět. První záběr na chatu. Jak na půl? A nevím, objednej. A oni si to objednají přijde. Hanka si dá co? A? Čekaj. Dneska na to dostane tři stránky. Ani jako v podstatě amatéři. Amatéři jsme neměli jako takový velký zkus, hodinku a půl. Ne. No to ta hodinka a půl tam byla furt. No my jsme furt ještě hodinu a půl. Ještě hodinu a půl. My jsme kde, jsou, kde udělali soudruži. Good ones never learn. The turn to start again. We drew the line. It's a race against the times. Pondělí ráno a já sám s Paťou odcházíme z chaty Prýl Shoes House přes sedlo pod vrcholem Prýlu. Jdeme vlastně pro auta jenom. Všichni toho mají dost, nebo ne všichni, ale někteří. Tak volíme nejjednodušší variantu. Jdeme s Paťou sami a automa pro ně přejedeme.
máme za sebou čtvrtinu výstupu nahoru. A chata ještě chrápe. Tam nám vede cesta do mraku už. Tamhle je schovaný grosopril. Tamhle je schovaný cedlo, kterýho se musíme dostat. Už stoupáme do sedla. Asi dobře, že tu ostatní nejsou. Jeden tam. A pak tam. No, super. Tamhle před náma už je rozcestí, aspoň doufám, a odtud už pojeme jenom směrem dolů, 2 kilometry. Na chvilku se to trochu odkrylo. Tamhle odtud jsme došli z té rozsedliny. Tak jsme na rozcestí, na vrchol nepůjdem. Stejně bychom to asi moc nevěděli. A hlavně je to ztráta času. A půjdeme dolů na chatu Belzer. Podle téhle cedule 1.5 hodiny. Paťově hic. No už se to zase začíná schovávat. Tak to máš blbý, Paťo. Kurva, to je video? Ano. No vidíš to, a seš tam. Je tam máma. Mámo, je to kluk? Přesně po 4 hodinách jsme opravdu došli k chatě. A to jsme po cestě dolů hodně zvolnili. Jsme na vlastně posledním klasickém žebříku. Pak tam ještě budou kovové schody. Už jdeme dolů z chaty Belzer kam Thalerhausu, kde máme auto. A to je někam tam do toho údolí. Tak my už s Paťou přejíždíme autem do Hinterstoderu. A teď nás tady kousek za Scharnsteinem, jak se to jmenuje, zastavili policajti a pravděpodobně tady projede cyklistický závod. Mám takový dojem, že v době, kdy se jde Tour de France, což je teď, že se zároveň jde i kolem Rakouska.
tak jsme se šťastně shledali. Už se balíme a za chvilku jdem domů. Tamhle je fronta na jednu kadibutku, co tady je.